Dále, prosím. Deku chleba. A pěkně vítám, maestro, dovolíte. Pozor. Já vím, jo. Sakra, to byl ale včera propletenec. Jak jste se dostal do postele? Ani nevím. Kardo, pozor! Panečku, jako když si řekneme, co? Pane Kroc, prosím. Nezapomněl jsem ze včera aksovku? Ne, pane inženýre, včera jste si ji odnes, radši se pamatoval, jsem na vás volal, vy jste se vrátil pro ní zpátky. Já vím. Ano. Kde já jsem tu aksovku mohl nechat? No, šli jste, pánové, rovnou domů? Jo, domů. Dejte mi známku na telefon. Prosím. Zeptám se ve Valencii. Dáte si prosím něco k pití? Dejte mě střik. A mě rum. Ať se trochu zahřeju, já mám krám nějakou v lednici. Nikdo se tam nehlásí. No jo, tam budou až taky 12. hodině, je to noční chodník. To se, prosím, dáte si něco k pití, pane inženýre? Pivo. Dáme pivíčko, prosím. Jdete na zkoušky? Nejdu. Zaspal jsem. A co vy? Taky se vám dneska nechce? Dovolte. To u mě neexistuje. Ale musel jsem si z podniku odskočit. Přece nemůžu z kanceláře telefonovat po všech nočních lokálech, že jsem zapomněl aktovku, že jo? Kolik je vlastně hodin? Ale to už ani nestojí za to, abych se tam vracel. Odeď. Já bych vedoucí oddělení, tak do kanceláře vůbec nechodím. Úřadoval bych tady. Koukejte, Zemánku, nechte se těšit. Já dneska na něj nemám náladu. Ani slovo, pane inženýre. Jeden smíchov, prosím. Jo. Máte párky? Prosím. Tak dva skřené má. Deci čindlána. Služba. To jsou dva párečky. A decínko. Thank you.